Ahojte krásky, vítám od dnešního videa a dneska to bude nákupový video a jelikož u nás teda ve městě ruší DMko, což je docela taky blbý, hlavně, že tam budou dvě tety na náměstí. No, bude teďka to delší, bude docela z ruky, no a jelikož to tam teda teďka rušili, tak měli 50% slevu úplně na všechno, že tam bylo mraky lidí, všechno vybrakovaný, já jsem tam byla teda v úterý, kdy jako tam bylo fakt nejvíc lidí, že to teprve začalo ten týden a všichni to tam brali po krabicích všechno. No, když jsem tam byla včera ve čtvrtek, tak to už bylo jako, to už byly prázdný regály. Ještě jsem tam teda narazila nějakou dekorativku, takže jsem si něco odnesla ještě. No a odnesla jsem si celkem teda takový dvě taštičky. No a začnu tady tou těžší. A jako první tady mám teda nějaký balzám nebo kondicionér od Sajosu, který mě vyšel teda asi na 50 korun, což je úplně skvělý a je to teda na nějaký zničený vlasy. No, je kondicionér pro hloubkovou regeneraci pro silně až extrémně poškozené vlasy, který už teda jakože nemám, ale tak co, proč je nevyživit, jo? A to tak nádherně. Úplně krásně to voní a měla jsem potom úplně nádherný vlasy, takže první dojmy jsou skvělý. Mám potom fakt takový hrozně jemňoučký, úžasně voněvý vlasy. Ježiš, to nádherně to voní, takže vyšlo to úplně bezvadně. Dál tady mám peeling od Garnier, tady tenhle ten zelený. A tohle je teda osvěžující peelingový krém, je to teda s hroznou a vitamínem E. Taky úplně úžasně voní a nějaký vlas. A je takový tuší než takový ty, já nemám ráda takový ty tekoty, protože se mi vždycky rozkrucnou po obličeji a jako ty zrníčka mi utečou kamsi, takže mi to jako nedělá až tak dobrý peeling, ale tohle je prostě fakt jako takový jako tuhý, jo. Prostě to drží tvar a úplně nádherně to voní krásně a ty zrníčka je jich tam hodně, takže to fakt dělá svoji práci a těším se na používání tohohle, je to skvělý. A toto mě taky vyšlo asi na 50 korun. Dál tady mám tělový mlíko od Dove, je to Silky Shimmer Nourishing Lotion. Tady tohle. No a má to teda v sobě takový jemný třpitečky, takže když jdu třeba takhle pod lampičku, tak se ještě teď se pořád lesknu jak Edward Cullen, ale líbí se mi to a strašně nádherně to právě voní. Taky mě to vyšlo asi tak na 40 korun, takže tohle je úplně skvělý, používám to teďka každý večer. Krásně to hydratuje, úžasně to voní, lesknu se jak diskokoule, nebo ne, ono je to fakt jenom takový jemný, ono to vůbec není vidět, jo. Fakt jenom když se podíváte fakt vyloženě na světlo, tak tam vidí takový malý zlatý třpitečky. Takže to není jako, že tak jako hum, jo, že se lesknete na celý kolo, to ne. Takže tohle je úplně skvělý, když to má 250 ml. Vyjde dlouho. Úžasný. A tady z té deštičky mám tady poslední Dermacol tonovací krém 2 v jednom. Mělo by to být asi něco jako BBčko. A já už jsem natočila takový první dojmy tady z tohohle. Takže já jsem to v přímém přenosu zkoušela poprvé, takže jste můžete potom vidět, jaký to teda je, nebudu teďka nic prozrazovat teda, nechám to až na to video, který pak musím se stříhat ještě, mám to v odstínu biskyt, takže je to dobrý pro bledulky, fakt je to rozhodně světlejší než BBčko od Garnieru. Tak, dál tady mám tady takovýhle ty balea náplasti na čištění poru, takový ty na nos, dneska jsem to právě si dávala. A dobrý, akorát teďka, jak jsem si na to dala make-up, tak to hrozně svědí, jak se to prostě strhne. Ale už je to lepší, už. Možná proto mám takový červený nos, kdybyste si říkali, že mám červený nos, tak tady je to stají z toho. Prostě tady ty náplasti, jo, je jich tam 6 kusů. A zdají se mi asi tady z těch náplastí takový nejlepší, co jsem vyzkoušela, že jsem měla takový to Rivaldo Loop. Ty jsou takový divný. Tady ty jsou rozhodně lepší a je jich tam i víc a vyjdou možná lacinějc. Pak tady mám konečně jsem si pořídila tady ty blbosti mezi prsty. Já jsem měla jednu, ukážu, kterou jako takovou mám.
Já jsem měla jednu takovouhle debilní, takže jsem si nikdy nemohla lakovat nohy jako zároveň, prostě jsem vždycky musela jednu, pak druhou, to mě nebavilo, tak to mám rychlejší, mám růžový a jsou super. A vyšlo mě asi na 20. Tak tady mám tvářenku od Alverde, asi poslední, co tam jako zbyla, čekala na mě a to je tak úžasný odstín, strašně krásně se blendí, včera jsem mu zkoušela, nádherný odstín, musím říct, že mi sluší, takže sedneme fakt, je to takováhle, ona takhle vypadá tmavá, ale není, je to taková růžovo-cihlová, taková zajímavá, udělám swatch, jo, krásně jemňoučce namletá. Jo, vidíte, takhle vypadá hrozně pěkně, jemňoučka, úplně, tyjo, ale to je fakt úplně krásně jemná. Takže proto se tak dobře nanášela. Asi můj nový oblíbenec, líbí se mi i to balení. Je jich tam asi docela hodně, nevím. Já nevím, proč na to nikdo nepíšou tady na ty na ty alverďácký věci, kolik tam toho je. Mě by to jako docela zajímalo. No, ale každopádně je tohle odstín 0,3 Pretty Terra. A je úplně skvělá, asi pořídím ještě nějaký další odstín, protože se mi fakt strašně líbí. Asi bude moje nová favoritka. Pak tady mám od Esteru Skin Match. Je to tady to pero. Je to, co to je, concealer, korektor, to je jedno. A je krásně světlonký, takže krásně projasní okolí pod očima. Dobře kreje kruhy pod očima. Vidíte, že já je dneska skoro jako nemám. A má to prostě takovýhle, jo, z druhé strany, takovýhle klasický štěteček, takhle se to vytáčí, asi tam toho nebude moc, ale tak vyšlo mě to na 100, jakož to stojí obvykle 2, což mi přijde dost, na to, že tam toho je tak málo na 100, jako, ale tak dobře, vyzkouším to, a takže mám konečně poprvé něco lepšího, než takový ty levný, a musím říct, že to je fakt skvělý, je to jemný, dobře se to blendí. Zatím jsem s tím teda spokojená, použila jsem to teda dneska poprvé a zase mi to jako jo, dobrý. Pak tady mám, chtěla jsem teda nějaký normální pero, to co jsem si koupila, to nový od Essence, jsem asi za 3 dny prostě zlomil ten hrot, nekreslí to, je to úplně na prd, není to jako to pero, co ty dvě pera od Essence, co jsem měla už přes rok, ty ještě pořád kreslejí líp, než tady to nový. No a chtěla jsem teda, doporučovali jste mi od Dermacolu, tak já jsem teda, to jediný tam ještě jako zbylo, jinak to byl celý vybrakovaný ten stojan, takže jsem si vzala tady tu zebravanou a má to právě takový tlustší hrot, ale vpředu je to fakt dobře jako úzký, ale že se to nezlomí snad. Jo, já mám to tady černu. Jo, fakt dobře kreslí. I tenký. Fakt dobře se s tím kreslí, teda já jsem to ještě nějak tam neskoušela. Jo, ten hrot se jako zlomí, ale není to tak dlouhý, že se tam prostě nedostane ta černá barvička, takže se s tím asi bude kreslit dobře, musím to ještě pořádně vyzkoušet. Tohle jsem teda ještě nevyzkoušela, jen jsem si s tím dokreslovala tu svoji linku, takže s tím jsem moc jako nepoznala. A líbí se mi hrozně to balení, to je fakt krásný. Jinak to, kolik tam to stojí? 179? Takže mě to vyšlo kolem, no, přes 80 korun, což je dobrý. Pak tady mám rtěnku, moje první od Maybelline. Je to Maybelline? Jo. Od Maybelline, Color Whisper. A mám úžasný barvičce, jediná, co tam byla, pak tam ještě byla taková do červená, tu jsem nechtěla, ty mě neslušit ty odstíny, už to zase svědí. No a mám fotkinu 150, Faint for Fuchsia. Krásná, růžová, zářivá, nádherná, není tak extra pigmentovaná, takže mi fakt jako sedne. Krémová, nádherná, prostě fakt úžasná, mám ráda tady ty odstíny. Červený mi prostě nesluší, ale jakýkoliv barevný docela jako jo. A proč jsem teď taková divně zelená? Jo, takže takhle krásně růžová, úplně úžasná. Trošku i voní. Takže na to se těším, to budu teďka používat asi taky pořád. A ta mě vyšla taky na 50 korun. No a pak už tady mám jenom 3 laky. Jako první, který už jste mohli vidět teda na blogu, je tady ten Dermacol, ten neonovej a je to v odstínu Poison. Tady ta úplně extrémně zářivě zelená, kterou jsem teda vyzkoušela. Musím ho ještě vyzkoušet teda s bílým podkladovým lakem, protože dala jsem 3 vrstvy a pořád mi prosvítaly vlastní nechty, takže to nevypadalo moc dobře.
Takže to musím zkusit ještě s tím podkladem a myslím, že to bude vypadat pěkně, ale to září úplně maximálně. Tak tady mám od Astoru můj první lepší lak. Nebo ne, lepší. No jo, od Astoru jsem žádné ještě neměla. Takže mám tenhle krásný fialový, takhle to vypadá jak modrá, ale je to fakt taková úplně tmavě fialová. Mám ho teďka na nechtech, jo, tady už to je poznat, že to je fialový, takže mám ho teďka na nechtech, fakt krásná. A uvidíme, jak drží, no už se mi loupe a lakovala jsem to včera, tak mě prostě nic nevydrží, takže je jedno, jestli si koupím levnej nebo dražší lak. No a tady ten mě vyšel 30 korun, že byl ještě v akci, až se to dělali do dvěma. Umím nakupovat. A poslední věc, kterou tady teda mám, je lak od Maybelline Colorama, ty mám hrozně ráda, už jich mám v sbírce fakt hodně, nebo nehodně, no. Asi nejvíc celý jako to, tak mám nejvíc laku od Colorami, to se mi fakt hrozně líbí. A vybrala jsem si takovej odstín červeno-oranžová, taková, no to vypadá jenom jako oranžová, já nevím, proč to tak jako není vidět. Je to taková fakt jako úplně zářivě červeno-oranžová, co už není vidět, tak vypadá jenom jako hnusná oranžová a není. Já jsem teďka nějaká i divně zelená, nevím proč. Je to odstín 321, jo a tady to fialový je odstín. I don't know. Jo, New Bohemian. Takže, a poslední. Takže tohle je všecko, co jsem si teda koupila v DM-ku naposled. Ne, ještě máme DM-ko, ale to je trošku z ruky, jako je ve městě, ale pořád trošku z ruky, takže se tam nedostanu tak často. Ve městě jsem to prostě proběhla, všechno bylo na náměstí, vedle sebe Rossmann, Teta, DM-ko. No, a teď prd. Já mě tam budou dvě tety. Takže to je teda všecko, doufám, že si třeba taky něco koupíte. Takhle, o čem jsem tady mluvila, co už vím, že je dobrý. Tak to je úplně úžasný, tady to od DAF. To doporučuju. A ta rtěnka, nádherný peeling, úžasný. Takže jsem z tohohle nákup úplně nadšená, strašně moc. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.